Každý den je fajn, když ráno vstávám. Mám před sebou čas, který druhým dávám. Vím, že to není lehké, práce náročná je. Vím, že mne potřebují, nemožné jim neslibuji. Jsou to lidé mladí, nebo co už mají roky. Měli problém zdraví, učí se znovu kroky. Nestratili úplně všichni naději a zkouší to od začátku znova. Cvičíme spolu rukama, nohama. Vím, že je to pro ně velká dřina. Já jsem u nich ráda, je to moje práce. No prostě rehabilitace, cení se každá snaha. Když se něco napraví, třeba ruka uzdraví, je to velký svátek, pohyb není zmatek. Nevzdávej to a cvič dál, už si to skoro rozhýbal. Pokračuj a buď rád, a život miluj a měj rád. Vím, že to není zbytečné, i když začátek se jeví netečně. Některý pacient se uzdraví, pohybový systém napraví. To člověče milý, dávej pozor na sebe. Neriskuj ani na chvíli, vždyť mohlo by jít o tebe.